A nestraší, zlobit ani neumíme, zhodně spíme, všechno sníme, někdy je na malou chvíli, neposlouchat jsme zkusili, napravit se snažíme, Mikuláše těšíme, dnešní den náš Anílku, čekáme na nadílku. No, super. Tak, ale aby to tak bylo, jo? Pěkný. Hvězdička stříbrná dopadla na zem a všechno kolem nás mění se rázem. Hvězdička stříbrná na okno zaťuká, jaká má tajemství pro holku, pro kluka. Hvězdička stříbrná nám zase po roce přináší stromeček, přináší Vánoce. Já to je málo. Je to málo. Čertové, to je málo. Ještě něco. Ty si kolik těch čertů tady je?